Týden. Žáci 9. třídy základní školy Marie Kniny Sklodovské v Ráchymově si pro vás připravil několik pokusů. První ze tří pokusů máme reakci hořčíku s kyslíkem. Takže co na to budeme potřebovat? Budeme na to potřebovat dobrý kafan, chemické praště, sérky a hořčíkovou pásku. Takže, jako za prvé, první krok si zapálíme kahan. Vložíme hořčík do kleští a přidržíme u ohně. To by byl první pokus. Chemickou reakci lze vyjádřit i chemickým vzorcem. Takže hořčík reaguje s kyslíkem, vzniká oxid hořečnatý. Jako druhý pokus tady máme důkaz kyslíka.